Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu zpráv z celého světa. Než se dostanu k přehledu dnešních zpráv, z nichž některé jsou, řekněme, svátečně nebo vánočně motivovány, tak mi dovolte vás upozornit na jednu zpravodajskou specialitu. Od 8. ledna příštího roku se v Německu budou dít velké věci. Budou stávkovat opět zemědělci, budou stávkovat i dopravci. Dokonce, jak se objevilo v některých německých mainstreamových médiích, má stávkovat i maloobchod a možná má dojít i k uzavření řetězců, prodejny potravin a dalších až na dobu jednoho týdne. Důvodem tomu je obrovská nespokojenost s německou spolkovou vládou, která vede stejnou totožnou politiku jako Fialova vláda. Uvidíme, jak se bude celá situace a celá věc vyvíjet a samozřejmě toto téma se stane ústředním tématem zpravodajství hned ze začátku příštího roku. Přejdeme nyní k přehledu dnešních zpráv. Nejméně polovina ukrajinských uprchlíků chce zůstat v Dánsku. Dánsko deportuje Ukrajince, jakmile bude v Donbasu dosaženo míru. Světové ekonomické fórum a agenda udržitelného rozvoje 2030 Klaus Schwab oznámil, že v blízké budoucnosti dojde k ukončení vlastnictví soukromých automobilů. Německá alternativa pro Německo AFD ostře kritizuje azylový kompromis Evropské unie. Migrační pakt Evropské unie otevírá stavidla pro ještě větší nelegální migraci. Papež František propletl pravdu s omylem, aby zmátl věřící v otázce v uvozovkách požehnání pro homosexuální páry. Vláda Nového Zélandu odstraní indoktrinaci LGBT ze škol, a to v rámci vyhlášené války proti probuzení. Probuzení známe pod pojmem woke. Nejvyšší ukrajinský velitel vyzývá k mobilizaci více vojáků. A zbyde-li nám čas, tak si můžeme něco povědět, tak si něco nemůžeme, ale povíme o woke kapitalistické vizi společnosti BlackRock. Ta selhává, řekneme si proč. No a taky se mrkneme na Big Pharma, jak je laboratorně pěstované maso nákladným a nezdravým nástrojem globalistické elity. Nejméně polovina ukrajinských uprchlíků chce zůstat v Dánsku. Dánsko deportuje Ukrajince, jakmile bude v Donbasu dosaženo míru. Jakmile válka v Donbasu skončí, budou se muset Ukrajinci žijící v Dánsku vrátit do své vlasti. Dánská vláda tak dává jasně najevo, že přání Ukrajinců žijících v Dánsku, z nichž polovina chce v zemi zůstat, nebude za žádných okolností respektovat. Ukrajinským občanům, kteří v Dánsku hledají ochranu, nebude po dosažení míru s Ruskem umožněno v zemi zůstat, jak v pátek uvedl ministr pro přistěhovalectví Káre Dybvad. Více než 30 tisíc Ukrajinců požádalo v Dánsku o status uprchlíka na základě zvláštního zákona. Jehož platnost vyprší v březnu 2025. Průzkum, který v září provedla Kodaňská univerzita, ukázal, že přibližně polovina Ukrajinců plánuje zůstat v Dánsku i po ukončení bojů na Ukrajině. V rozhovoru pro deník
Linkske Dybvad uvedl, že tomu tak není a že se musí vrátit domů. Tento postoj nezměníme. To prohlásil ministr a dodal, že uprchlíci budou mít i nadále povolení k dočasnému pobytu bez ohledu na to, odkud přicházejí. Citát: Ukrajinci jsou nám sice kulturně bližší než lidé z Blízkého východu, dodal Dybvad, ale přesto se chovají úplně jinak než Dánové. Ukrajinci, kteří vydělávají více než 375 tisíc dánských korun, což je v přepočtu zhruba 50 tisíc euro ročně, však mohou zůstat podle pravidel pro pobyt zahraničních podnikatelů. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině v únoru 2022 opustilo zemi přibližně 6 milionů Ukrajinců, z nichž většina v absolutních číslech, asi 1,5 milionu, našla útočiště kde jinde než v Německu. Vezmeme-li v úvahu domácí obyvatelstvo, je nejvíce postiženou zemí Česká republika, kde uprchlíci z Ukrajiny tvoří téměř 3,5% obyvatelstva. Světové ekonomické fórum a agenda udržitelného rozvoje 2030. Klaus Schwab oznámil, že v blízké budoucnosti dojde k ukončení vlastnictví soukromých automobilů. Na konferenci ve Spojených arabských emirátech vyhlásil generální ředitel Světového ekonomického fóra Klaus Schwab konec éry soukromých automobilů a jako příklad uvedl automobilové město Los Angeles. Na konferenci ve Spojených arabských emirátech předseda Světového ekonomického fóra Klaus Schwab, který je na turné s vyhlášením globalistické agendy 2030, vyhlásil konec éry soukromých automobilů. A jako příklad použil právě město automobilů Los Angeles. Schwab tvrdí, že o tom jednal se starostou Los Angeles. Podle vize Klause Schwaba nebudou v budoucnu lidé, ani v Los Angeles, vlastnit svá soukromá auta. Místo toho by je vyzvedávala samořiditelná auta a odvážela je do požadovaných destinací. Časový harmonogram je zvláště šílený. Klaus Schwab hovoří o tom, že se to stane skutečností již v roce 2030. Zatím je však v ulicích Los Angeles k vidění jen málo z toho. Díky Tesle je zde více elektromobilů než dříve. Po největší kalifornské metropoli však stále jezdí miliony osobních aut. A nezdá se, že by se většina Američanů chtěla v blízké budoucnosti obejít bez svého oblíbeného vozidla. Německá alternativa pro Německo, AfD, ostře kritizuje azylový kompromis Evropské unie. Migrační pakt Evropské unie otevírá stavidla pro ještě větší nelegální migraci. Přijímání azylu se tak přesouvá z národní úrovně na úroveň Evropské unie. To umožňuje volné přistěhovalectví z téměř všech problémových míst světa, protože každý, kdo teoreticky může kdekoliv zažít diskriminaci nebo násilný konflikt, získá právo na azyl, to jest právo na přístup do EU a na sociální dávky. Zpravodaj parlamentní frakce AfD pro migrační pakt EU Norbert Kleinwächter kritizuje azylový kompromis Evropské unie. Citát: Migrační pakt Evropské unie otevírá stavidla mnohem větší nelegální migraci a biznisu pašeráků lidí. Hraniční řízení je k dispozici pouze pro příchozí ze zemí původu s mírou uznání nižší než 20%. Všechny ostatní, včetně těch, kteří přicházejí z bezpečné oblasti nebo nemají důvod k útěku, přerozděluje Evropská unie a členské státy jsou nuceny je přijmout nebo za ně zaplatit.
Přijímání azylantů se tak přesouvá z národní úrovně na úroveň Evropské unie. To umožňuje volné přistěhovalectví téměř ze všech problémových míst světa, neboť každý, kdo teoreticky může kdekoliv zažít diskriminaci nebo násilný konflikt, získává právo na azyl, to jest právo na přístup do Evropské unie a sociální dávky. Neočekává se od nich, že utečou do nejbližší bezpečné oblasti. Evropská unie podle tohoto paktu přijme jednoduše každého. Nepomáháme skutečným uprchlíkům, ale pouze těm, kteří si chtějí masivně zlepšit životní úroveň bez většího osobního úsilí a kvalifikace. Požaduje to parlamentní skupina AFD. O přijímání uprchlíků se musí rozhodovat na národní úrovni. Pravidla proto musí být stanovena na národní úrovni. Nikdo neodmítne pomoc někomu, kdo jen o vlásek unikl gilotině kvůli politickému pronásledování nebo raketovému útoku na svůj domov. Plošné udělování azylu ze strany EU je však zcela špatná cesta. Cesta, za kterou budeme muset trpce zaplatit odcizením přemrštěnými náklady a masivními kulturními a etnickými konflikty ze všech problémových míst světa. Papež František propletl pravdu s omylem, aby zmátl věřící v otázce požehnání pro homosexuální páry. Jako vlk v rouše beránčím se dokument papeže Františka, který otevírá možnost žehnat stejnopohlavním párům, snaží uklidnit obavy věřících tím, že svou scestnost maskuje rouchem pravověrnosti. Nejnovější dokument Dicasteria pro nauku víry Fiducia Supplicans, podepsaný papežem Františkem, který umožňuje žehnání v uvozovkách párům v neregulérních svazcích a v uvozovkách párům stejného pohlaví, je mistrovským dílem podvodu, konkrétně lži, kdy se tvrdí, že se zachová neomylná katolická nauka o manželství, sexualitě a udělování požehnání a přitom se v praxi radikálně odchyluje právě od této nauky. Zákeřnost tohoto podvodu je patrná z intelektuálních kotrmelců, které se věřící katolíci, biskupové, kněží i laici snaží udělat, aby si zachovali tvář před obviněním, že hřímem navrhované požehnání ve skutečnosti schvaluje, podporuje a legitimizuje cizoložné nebo homosexuální vztahy takových v uvozovkách párů. A po celou dobu se pro LGBT frakce heretiků v církvi a její protějšek ve společnosti všeobecně radují, že Řím nyní otevřeně řekl, že církev bude žehnat tomu, co dříve prohlašovala, že v žádném případě nemůže. Kardinál Viktor Fernández, prefekt dikastéria, dříve kongregace pro nauku víry, a papež František šli v dokumentu tak daleko, že nevynechali nic ze zásadních bodů církevní deklarace o manželství, sexualitě a požehnání. Tvrdí, že potvrzují všechny podstatné body. Prohlašují, že se znovu potvrzuje stálé a všeobecné učení církve. Znovu se potvrzuje definice manželství jako celoživotního, výlučného svazku mezi mužem a ženou, který je otevřen vzniku nového života. Znovu se potvrzuje těžká hříšnost všech sexuálních aktů mimo manželství. Znovu se potvrzuje těžká hříšnost všech homosexuálních styků. Potvrzuje se nemožnost svátostného požehnání sexuálních svazků mimo manželství. Znovu se potvrzuje nemožnost jakéhokoliv liturgického, rituálního požehnání sexuálních svazků mimo manželství.
Znovu se potvrzuje i předchozí sporný zákaz kongregace pro nauku víry udělovat požehnání párům stejného pohlaví. Po takovém potvrzení by se dalo očekávat, že tato záležitost bude vyřešena. Ale ne. Ne pro ty, kteří ve skutečnosti nepřijímají to, co tak hlasitě tvrdí, že podporují. Vybaveni účelovým rozlišováním požehnání nyní odklon od katolické sexuální morálky umožňují v praxi. Pod kategorií pastoračního požehnání mohou nyní kněží žehnat párům v sexuálních svazcích mimo manželství a párům ve svazcích osob stejného pohlaví. Takový akt je však v podstatě požehnáním těžce hříšného vztahu tohoto páru. Když se pár dostaví k církevnímu požehnání, nejsou to jednotlivci jako takoví, kterým církev žehná. Kdyby Řím schvaloval pouze toto, nebylo by to nic nového. Nic, co by nově oslavovali ti, kteří nesouhlasí se sexuální morálkou církve, jako například otec James Martin, kardinál Blaise Cupich nebo němečtí, rakouští a švýcarští biskupové. Spíš jde o pár jako pár, o jednotlivce jako součást vztahu, kteří usilují o požehnání. To, co dělá pár párem, je jejich vztah. Proto, když pár žádá kněze o požehnání, je to do té míry, do jaké jsou ve vztahu, že žádají o požehnání a žehnají, což je požehnání právě toho vztahu, který je spojuje a dělá z nich právě onen pár. Je-li tento vztah těžce hříšný, pak je každé takové požehnání svatokrádežným a rouhavým požehnáním smrtelného hříchu. Právě proto byla taková požehnání církví dříve absolutně zakázána. Vztah páru v cizoložství, smilstvu nebo sodomii je zásadně a těžce hříšný. Proto církev nemůže takové vztahy ani schvalovat, ani jim žehnat, protože Bůh nemůže žehnat hříchu. Prohlásit nyní, že takové vztahy a páry mohou být požehnány, znamená přímo a výslovně popřít dřívější učení církve právě v této věci. A tvrdit, že potvrzuje toto dřívější učení a přitom je hned druhým dechem zjevně popírat, je lež a zákeřná léčka, která má chytře odzbrojit ty, kdo věrně dodržují univerzální učení církve o manželství a zároveň dát zelenou těm, kdo se od tohoto učení dlouhodobě distancují, aby mohli otevřeně požadovat přijetí a schválení vztahů a činností, které sám Bůh odsuzuje jako ohavnosti, které volají do nebe o pomstu. Takový rozpor je v dokumentu vyzdvihován jako rozvinutí samotného zákazu církve, který se týká všech takových požehnání hříchu. To je zjevná lež. Takové tvrzení o rozvoji nauky a potvrzení církevního učení o manželství a sexualitě zde slouží jako teologická zástěrka pro závažný odklon od tohoto učení v praxi. Podobným způsobem byly na konci synody o rodině v roce 2015, která otevřeně prosazovala udělování svatého přijímání rozvedeným a znovu sezdaným, tedy těm, kteří žijí v cizoložství, v Římě kanonizováni dva skutečné vzory svátosti v manželství, svatý Ludvík a Zélie Martinovi, neuvěřitelní rodiče svaté Terezie od dítěte Ježíše,
jejichž svatost v nemalé míře formovala svatost malého květu. Nikdo, kdo o těchto svědcích někdo ví, nemůže mít proti jejich kanonizaci námitky, ale kanonizovat je na konci synody, která prosazuje přijetí nemorálních sexuálních vztahů, k nimž tito svědci stojí jako dokonalý protiklad, by pravděpodobně mohlo být chápáno jako rouhavé využití něčeho svatého k podvratnému zakrytí toho, co je vážně a zákeřně zlé. Rouhavé zakrytí programu prosazování přijímání pro cizoložníky pod rouškou zbožné kanonizace dvou svědců, kteří by svou příkladnou věrností v manželství takovou heterodoxní svátostnou praxi zcela a jednoznačně odsoudili. Je pozoruhodné, že jak v případě přijímání pro rozvedené a znovu sezdané, tak v případě žehnání párům stejného pohlaví je morální argumentace, kterou se ohání, stejná. Říká se, že existuje mnoho dobrých prvků takových vztahů, které by měly být uznány, potvrzeny a požehnány. Věrnost, láska, péče o druhého, celoživotní závazek, společný život nejsou snad dobré a hodné církevního schválení? Takto se argumentuje. Jakoby sexuální věrnost osobě, která není vaším manželem či manželkou, dokud váš manžel či manželka ještě žije, byla dobrá. Jakoby láska byla vždy a všude dobrá, bez ohledu na to, co je milováno nebo jakým způsobem je milováno. Jakoby péče o druhého mohla ignorovat těžce hříšné jednání druhého a jeho spásu. Jakoby celoživotní závazek pokračovat v páchání smrtelného hříchu s druhým nebyl zatvrzením právě v tomto hříchu. Jakoby společný život, který vede do pekla, byl chválihodný. Současní zastánci žehnání osobám stejného pohlaví, stejně jako zastánci přijímání rozvedených a znovu sezdaných, důrazně poukazují na pozitivní prvky cizoložství a sodomie, kterými se přibližují takzvanému ideálu svátostného manželství. Jedním ze záludností takového jazyka je, že jeho zastánci ignorují skutečnost, že hřích vždy obsahuje nějaký prvek toho, co paroduje. Cizoložství a sodomie jsou hříšné právě proto, že obsahují věci, které jsou vlastní pouze manželství a zároveň nejsou manželstvím, protože jim chybí něco, co je konstitutivní pro svátost, jejíž spojení jediné se líbí Bohu. To, že manželství, cizoložství a sodomie zahrnují například sexuální úkony, neznamená, že poslední dva jmenované lze označit za dobré, jako je dobré manželství. Právě proto, že zahrnují sexuální akty mimo manželství, jsou těžce hříšné. Stejně tak není každá láska dobrá jen proto, že se nazývá láskou. Zlé věci jsou milovány zlými lidmi. Jsou milovány zlým a hříšným způsobem. Člověk, který se dopouští zpronevěry, hříšně miluje peníze, které nejsou jeho, jako by byly jeho vlastní. Muž, který se dopouští cizoložství nebo smilstva, hříšně miluje ženu, která není jeho ženou, jako by byla jeho ženou. Homosexuál hříšně miluje jinou osobu stejného pohlaví, jako by to byl sexuální partner, který může nahradit manžela opačného pohlaví. Pozitivní prvky a láska nečiní těžký hřích méně těžkým. Jakákoliv morální argumentace, která tvrdí opak, je klamem. Nakonec se celá záležitost žehnání párům v hříšných sexuálních vztazích mimo manželství, ať už jde o cizoložství, smilstvo, sodomii, incest nebo poligamii, redukuje na toto.
Církev nemůže žehnat hříchu, protože Bůh nemůže žehnat hříchu. Protikladem tohoto univerzálního zákazu je konkrétní pozitivní potvrzení, že církev může tomuto hříchu žehnat, což je to, co navrhuje Fiducia Supplicans. Papež František a kardinál Fernández sice tvrdí, že není v rozporu s univerzálním zákazem, že církev nemůže žehnat hříchu, ale ve skutečnosti tvrdí, že církev může žehnat hříchu sodomie a hříchu cizoložství. To je v přímém a zjevném rozporu s katolickým učením. Pokud nyní kněz odmítne udělit takové požehnání páru v hříšném vztahu, může být nyní postaven proti výslovnému schválení takového požehnání papežem. Pokud však kněz požehnání udělí, bude vzývat jméno Ježíše Krista a nejsvětější Trojice nad objektivně těžce hříšným vztahem a svazkem. Bude žádat všemohoucího Boha, před jehož dokonalou dobrotu se třesou andělé, aby svou milostí upřednostnil, schválil, potvrdil, rozmnožil a požehnal to, o čem sám zjevil, že je jeho božské dobrotě odporné. Takové vzývání a takové v uvozovkách požehnání nebude ničím jiným než rouháním proti svatosti Božího jména a svatokrádežným využitím moci kněze žehnat. V USA doufají, že kněží a biskupové budou mít jasné chápání, přímou vůli a nezdolnou odvahu potřebnou k tomu, aby zachovali svaté jméno Páně a odmítli žehnat hříchu. Tváří v tvář nevyhnutelnému tlaku na udělování takového požehnání, pod nímž budou nyní pracovat všichni kněží a biskupové, doufají lidé, že pastýři duší budou mít sílu správně pást svá stáda v době těchto těžkých zkoušek. Vláda Nového Zélandu odstraní indoktrinaci LGBT ze škol, a to v rámci vyhlášené války proti woke, tedy války proti takzvanému probuzení. Podle novozélandské charitativní organizace Family First se předchozí osnovy snažily vměstnat sexuální výchovu do zbytku učebních osnov, čímž hrozilo, že se školy stanou ideologickým a indoktrinačním prostorem. Nová novozélandská vláda, a my jsme o tom ve zprávách informovali, koalice středopravicové národní strany, libertariánské strany ACT a populistické strany NZ First dala najevo, že zruší směrnice o genderové, sexuální a vztahové výchově ve školách. Je to součástí toho, co nová vláda označuje jako válku proti probuzení. Náhradní pokyny zatím nebyly nastíněny, ale podle lídra NZ First Winstona Petersa je záměrem učinit je transparentnějším. Rodiče podle něj mají právo vědět, co se jejich dítě učí, před akcí, nikoli v poní. Podle novozélandské charitativní organizace Family First se předchozí osnovy snažili vměstnat sexuální výchovu do zbytku učebních osnov, čímž hrozilo, že se školy stanou ideologickým a indoktrinačním prostorem. Děti v základním věku měly být
oslovovány svým preferovaným jménem a zájmeny. Přístup na toalety musel odpovídat jejich genderové identifikaci. Transsexuální žáci nemuseli používat genderově neutrální toalety, ale mohli si vybrat mužské nebo ženské toalety podle své volby. Staré osnovy se dokonce rozšířily i na výuku přírodních věd, kdy měli studenti uvažovat o tom, jak je biologické pohlaví takzvaně konstruováno. Postoj vlády vyvolal nepřátelskou reakci, zejména ze strany zastánců předchozích pokynů. Katie Fitzpatricková, profesorka pedagogiky na Aucklandské univerzitě, hlavní autorka předchozí příručky pro sexuální výchovu, označila současnou vládní politiku za útok na mladé lidi a dodala, že tento krok je represivní a zpátečnický. Nejspornější otázkou v předchozích pokynech k učebním osnovám je rozlišení mezi pohlavím a genderem. Zpráva Family First upozornila, že tyto dva pojmy jsou vnímány jako rozdílné, což vede k rozporům. Pohlaví je fluidní, a tudíž subjektivní a proměnlivé, zatímco jedním dechem se naznačuje, že pohlaví je přiděleno při narození. Toto tvrzení je jednoduše nekonzistentní. Vzhledem k rostoucímu výskytu operací na změnu pohlaví a lékařských iniciativ, jako jsou blokátory puberty, se z toho stalo mnohem více než pouhá debata o semantice. Ovlivňuje to rozhodování o potenciálně trvalých změnách na tělech studentů. Jak tento spor vznikl? Zdá se být zřejmé, že pohlaví, které je podle této definice performativní a přechodné, prý jich existují desítky, máme na mysli gender, by se nikdy nemělo zaměňovat s trvalými fyzickými charakteristikami dětí a dospívajících. Důvodem je antipatie mnoha akademiků, zejména v humanitních a sociálních vědách, k nezávislým a objektivním měřítkům. U jakéhokoliv binárního rozlišení, jako je muž a žena, není možné naléhat na jakoukoliv změnu, aniž by se tím zmařil původní návrh. Pokud jsou, řekněme, muži definováni jako utlačovatelští patriarchové a ženy jako oběti, existují pouze dvě možnosti. Pak jakákoliv politická akce ke zlepšení situace znamená, že ženy musí skončit jako patriarchové, což je v rozporu s původním tvrzením. Jinak řečeno, pokud existují pouze dva typy lidí, ti s hnědýma očima a ti s modrýma, pak změna barvy očí hnědookých znamená, že mohou skončit pouze s modrýma očima. Mají tedy hnědé nebo modré oči. Obvykle je rozumnou možností stanovit vnější standard, třetí prvek. Například v případě vztahu mezi muži a ženami by to byly zásady etického lidského chování, podle nichž by bylo možné posuzovat obě pohlaví. Avšak mnoho akademiků v humanitních a společenských vědách, kteří odmítají objektivní morální normy, protože jsou sami o sobě formou represe, se rozhodlo místo toho kalit vodu tím, že přišli s myšlenkou, že existuje jednoduše více pohlaví. Poté, co rozostřili rozdíl mezi pohlavími a genderem, mohou odvést pozornost od základního logického problému jakéhokoliv binárního systému. Je to forma sofistiky, něco, co zní složitě a pronikavě, ale v základu je to jazykový trik. A samozřejmě je to sdělováno se vší obvyklou arogancí sofistů. Stojí za to položit si otázky. Jaký je výchovný cíl tohoto druhu školní iniciativy zaměřené na sex? A pokoušejí se pedagogové o sebehodnocení? A pokud ano, podle jakých kritérií?
Typicky se zdá, že cílem je spíše ovlivnit chování, než dosáhnout nějakého zlepšení ve vzdělání. Používání frází jako respekt k rovnosti pohlaví nebo k lidem s odlišnou genderovou identitou ukazuje na snahu formovat chování, nikoliv vytvářet pedagogické výsledky. Žádný student neřekne, že dostal jedničku s hvězdičkou za takzvaný respekt. A co hůř, tento tlak na respekt má tendenci jít pouze jedním směrem. Tomu, co bývalo považováno za důležitou občanskou hodnotu, tedy respekt k soukromí rodiny nebo k pohlavnímu, tedy soukromému životu jednotlivce, se přinejmenším nedostává stejné pozornosti. Novozélandská vláda tvrdí, že se vrátí k základům a zaměří se na čtení, psaní a matematiku, tedy na činnosti s jasnou vzdělávací hodnotou a konkrétními a měřitelnými výsledky. Na základě toho by možná bylo lepší sexuálně orientovanou výuku zcela zavrhnout a místo toho se snažit zajistit, aby se žáci k sobě chovali slušně a ohleduplně, zejména k těm, kteří se od nich liší. Nejvyšší ukrajinský velitel vyzývá k mobilizaci více vojáků. Nejvyšší ukrajinský generál v úterý vyzval k mobilizaci více vojáků, čímž vzácně přiznal velké ztráty po téměř 2 letech války s Ruskem. Toto uvádí Washington Post. Na své první tiskové konferenci od konfliktu na Ukrajině v únoru 2022 generál Valerij Zálužný rovněž připustil, že se ukrajinské jednotky z velké části stáhly z východu ukrajinského města Marinka. Ztráta této malé osady, která je nyní v troskách, pravděpodobně nebude mít významný dopad na širší bojiště. Nicméně je známkou toho, že ruské síly převzaly iniciativu poté, co se neuspokojivá ukrajinská protiofenzíva s příchodem zimy zastavila. Ukrajina však v úterý oznámila, že při nočním útoku zničila velkou ruskou výsadkovou loď zakotvenou v Krymském přístavu, což by mohlo být velkým úderem proti již tak poškozené ruské černomořské flotile. Ruští představitelé útok potvrdili, ale uvedli pouze, že loď a některé okolní budovy byly poškozeny. Deník Washington Post nemohl rozsah škod nezávisle potvrdit. Ukrajinské letectvo na svém kanálu Telegram dále uvedlo, že zaútočilo na přístav Feodosia kolem 2:30 ráno místního času. Přístav se nachází na východním Krymu, sporném poloostrově, který Moskva anektovala v roce 2014 a od té doby jej okupuje. Vzhledem k tomu, že válka je do značné míry v patové situaci, je zde významným tématem diskuzí mobilizace pro boj, který se očekává jako dlouhý. Text návrhu zákona zveřejněný na internetových stránkách ukrajinského parlamentu v pondělí pozdě večer navrhoval snížit věk pro povolání do armády z 27 na 25 let. Prezident Volodymyr Zelenský minulý týden uvedl, že vedení ukrajinské armády navrhlo povolat až 500 tisíc dalších vojáků. Přidání dalšího přibližně 500 000 vojáků by podle Zelenského stálo více než 13 miliard dolarů. Je to velmi vážné číslo, to řekl Zelenský a dodal, že chce slyšet více zdůvodnění, proč by mělo být mobilizováno tolik lidí. Zálužný v úterý zdůraznil, že neřekl nic o potřebě 500 tisíc nebo 400 tisíc vojáků, pouze o takzvané obecné potřebě. Aby Ukrajina
mohla přivést domů vojáky, kteří narukovali na začátku ruské invaze, musí podle něj začít s výcvikem dalších vojáků již nyní. Naše potřeby jsou zdroje, řekl Zálužný. Jsou to zbraně, je to munice, jsou to lidé. S tím vším počítáme při formulování našich potřeb. S lidmi, které jsme ztratili. S lidmi, které bychom mohli ztratit v příštím roce. To, jak naplnit stavy, bylo zdrojem rostoucího napětí mezi Zálužným a Zelenským. Zelenský dosud odmítal schválit nová odvodní opatření bez válečného plánu, který by zahrnoval demobilizaci již aktivních vojáků. Zatím jsem v jejich plánu demobilizaci neviděl, a to je otázka číslo jedna, otázka spravedlnosti pro ty, kteří tak dlouho bojují na válečné frontě, řekl Zelenský minulý týden. Zálužný se však proti otázkám o blížící se demobilizaci ohradil a dodal, že doufá, že v roce 2025 po 3 letech služby pro ty, kteří se zapojili do bojů na začátku ruské invaze v roce 2022, bude schopen nahradit tyto lidi, kteří v současné době vykonávají svou práci v extrémně obtížných podmínkách. Dokonce i zajištění odpočinku pro současné vojáky, jak přiznal, se ukázalo jako obtížné. Aby vyhověl zákonu, který nařizuje, že vojáci musí po 6 měsících rotovat, potřeboval by podle Zálužného nejméně 2x více vojáků a ještě více, pokud by Rusko zahájilo nový nápor. Pokud pracujeme s demobilizací po 36 měsících, pak s největší pravděpodobností budeme muset zahájit proces přípravy lidí v braném věku již příští rok, řekl. Předpokládá se, že ukrajinská armáda má ve svých řadách asi 1 milion příslušníků, ačkoliv jejich počet nebyl veřejně zveřejněn. Kyjev považuje údaje o ztrátách za státní tajemství, ale američtí představitelé odhadují, že bylo zabito nebo zraněno více než 120 tisíc ukrajinských vojáků, což je mnohem méně než v Rusku, které rovněž těží z větší armády. Zálužný ujistil, že příští rok bude jiný, i když odmítl uvést konkrétní údaje. Musíme jen dále bojovat, řekl na závěr Zálužný. Takzvaná probuzená kapitalistická vize nebo taktéž woke kapitalistická vize společnosti BlackRock selhává. Nyní si řekneme proč a také si řekneme, proč je toto téma tak zásadní a důležité. V důsledku rozsáhlého zpravodajství, a to především z nezávislých médií, o nekalém vlivu společnosti BlackRock čelí generální ředitel Larry Fink již více než rok vytrvalé kritice, která vede k právním a finančním důsledkům, jež přiměli lidi, jako je on, k zamyšlení. A to minimálně. Vždy poutavý James Corbett vytvořil jedny z nejinformativnějších průvodců mocí společnosti BlackRock, která spolu s druhou skupinou Vanguard Group vlastní dohromady 15 bilionů amerických dolarů spravovaných aktiv. V této zprávě se dovíme, jak Corbett argumentuje pro boj proti společnosti BlackRock a jim podobným gigantům ve správě aktiv, kteří využívají své moci k utváření světa bez ohledu na souhlas veřejnosti. Jeho názory více než potvrzují zprávy, které následovaly po zveřejnění jeho videa. Corbettovu prezentaci z 21. září s názvem Jak porazit BlackRock, na kterou navazuje jeho vynikající příspěvek
jak BlackRock dobyl svět, zahajují velmi povzbudivé zprávy o osudech globálních investičních gigantů a o tom, co lze udělat pro jejich zastavení. Naštěstí tento proces již probíhá. Corbett ukazuje, jak rozhořčení veřejnosti nad nevolenou politickou mocí správců aktiv vedlo k odporu investorů, přičemž politici a zákonodárci podnikají kroky proti takzvanému vynucování chování, které kdysi generální ředitel společnosti BlackRock Larry Fink vytruboval jako své poslání. Podle Corbetta a rostoucího počtu dalších zdrojů se zdá, že tento tlak pravděpodobně donutí giganty v oblasti správy aktiv, jako je BlackRock, zcela opustit biznis s chováním. Nyní si něco řekneme o slábnoucí globální agendě. První dobrou zprávou je, že značka ESG, Environmental, Social and Governance, je natolik toxická, že ji už nechce používat ani generální ředitel společnosti BlackRock. Společnost BlackRock pod vedením Larryho Finka po léta využívala svého obrovského bohatství k tomu, aby donutila společnosti přijmout agendu ESG a stala se tak hybnou silou woke probuzeného kapitalismu. Využití finanční moci k vynucení sociálních a politických změn tímto způsobem však vedlo k odporu ze strany široké veřejnosti, zákonodárců i samotného finančního sektoru. V prosinci loňského roku vyzval státní pokladník Severní Karolíny Dale R. Falwell Finka k rezignaci a pohrozil, že z investiční společnosti stáhne více než 14 miliard dolarů státních prostředků. Jak uvedl tehdy deník The Daily Mail, Falwell prohlásil, Fink se chystá odejít. Fink sleduje politickou agendu. Zaměření na ESG není zaměřením na výnosy a potenciálně by nás mohlo donutit porušit naši vlastní fiduciální povinnost. O 6 měsíců později, v červnu 2023, Fink prohlásil, že se stydí za ESG, které se podle něj stalo politickou zbraní. Ačkoliv jeho společnost BlackRock nadále hodnotila podniky podle stejných kritérií, odstranila ze své komunikace téměř všechny zmínky o tomto termínu. Mezi takové ohodnocování právě patří ohodnocování firem, které prodávají například ty LGBT potřeby, nebo se staví za multikulturalismus, dávají ho do reklam a podobně. Čímž samozřejmě BlackRock zvyšuje rating, tedy ohodnocení právě těmto korporacím, stoupají jim ceny akcií a tím uměle bohatnou, a to na základě čisté ideologie. V projevu v koloreckém Aspenu Fink připustil, že rozhodnutí floridského guvernéra Rona DeSantise stáhnout 2 miliardy dolarů ze státních aktiv spravovaných společností BlackRock firmu poškodilo. Agenda ESG prosazovaná společností BlackRock je natolik okleštěná, že její jméno nechce vyslovit ani její bývalý zastánce. No a nyní si povíme něco k síle veřejného mínění. To ukazuje, jak tvrdí Corbett, další dobrou zprávu, že na veřejném mínění stále záleží. Je to právě veřejná znalost nevoleného politického vměšování společnosti BlackRock a dalších, která vedla k rozhořčení. A pozor, k akci. V důsledku rozsáhlého zpravodajství, především z nezávislých médií, o nekalém vlivu své společnosti čelí Larry Fink již více než rok vytrvalé kritice. To následně vedlo k takovým právním a finančním důsledkům, které přiměly lidi jako Fink k zamyšlení. To také ukazuje, proč se tolik peněz investuje do propagandy, cenzury a kontroly narativů.
Vlády a korporace se bojí dobře informované veřejnosti, protože je velmi pravděpodobné, že taková veřejnost bude požadovat, aby byly pohnány k odpovědnosti. Případ společnosti BlackRock ukazuje nejen to, že na tom, co máme my všichni v hlavě, může skutečně záležet, ale také to, že Goliáši globalismu ne vždy vítězí. To je jeden z důvodů probíhající informační války a rostoucího cenzurně průmyslového komplexu. Informovaní občané mají moc pohnat mocné k odpovědnosti. Veřejné rozhořčení může také pohnout trhy a peněžníky, kteří je sledují. Corbettova tvrzení o rostoucím znepokojení finančního světa s účasti společnosti BlackRock, Vanguard a dalších firem na prosazování nevolených politických a společenských změn prošlo průzkumem. Bylo zde shledáno více důvodů k oslavám, než by tehdy připustil i sám Corbett. Další dobrou zprávou jsou narůstající právní problémy, které provázejí praxi společností jako BlackRock, Vanguard a State Street, využívat své obrovské hromady aktiv k sociálnímu a politickému inženýrství dodržování zákonů. Podle zprávy RIA BIS, internetového časopisu pro registrované investiční poradce RIA z června 2023, se společnosti BlackRock a Vanguard kvůli svému blbnutí s cíly ESG vystavují nebezpečí trestního stíhání. Činnost spočívající ve správě mnoho aktiv má být pasivní, což je právní termín, který znamená, že společnosti jako BlackRock mají zakázáno vykonávat kontrolu nad společnostmi, jejichž fondy spravují. Těmto gigantům v oblasti správy aktiv byly uděleny federální výjimky, ale jejich zvyk vynucovat si chování v otázkách, jako jsou čisté nulové emise a diverzita, ohrozil jejich schopnost podnikat. V květnu letošního roku se společnosti BlackRock a Vanguard dočkali právní výzvy, která nejenže odrazuje investory, ale může vést i k jejich rozpadu. Jak 1. června informoval Oisin Breen. 17 státních zástupců podalo 10. května žalobu na společnost BlackRock s odůvodněním, že její aktiva v oblasti klimatu a její proetický, správní a sociální postoj, tedy ESG, zničení aktivního investora, což je v rozporu s antimonopolní dohodou FERC. Federální energetická regulační komise se do případu zapojila kvůli podílům společnosti BlackRock a Vanguard v domácích energetických společnostech. Brain dál pokračuje. Samostatně podalo 13 státních zástupců návrh na zablokování obnovení výjimky FERC pro společnost Vanguard. Zastupují převážně státy produkující energii, jako je Texas, stejně jako 17 států, které nyní usilují o zrušení výjimky společnosti BlackRock. Ačkoliv Breen dospěl k závěru, že obě firmy získaly milost před okamžitým právním odsouzením, zdá se, že zpráva byla přijata. O 3 měsíce později přinesl časopis Fortune zprávu. Zdá se, že finanční giganti BlackRock a Vanguard, kdysi největší zastánci ESG, obracejí směr. Globální podnikatelská publikace upozornila na právní komplikace spojené s míchaním financí s politikami v oblasti sociální, environmentální a správy a řízení a uvedla. V tomto případě se jedná o následující. Zdá se, že tyto strategické změny jsou způsobeny kombinací odporu veřejnosti a zaměřením na jejich hospodářské výsledky. 23. října pak přední americká pojišťovací makléřská společnost VTV uvedla, že společnosti BlackRock, Vanguard a State Street zaznamenaly výrazný pokles celkového objemu spravovaných aktiv se zkratkou AUM. Jen u společnosti BlackRock klesl z více než 10 bilionů dolarů na něco málo přes 8 bilionů.
K 31. říjnu přišel časopis Fortune s verdiktem, že společnosti BlackRock, Vanguard a State Street se obrátili proti ekologickým a sociálním návrhům v jasném znamením odporu. Jejich zpráva znamenala prudký pokles podpory závazku všech tří gigantů v oblasti aktiv k těmto agendám. U společnosti BlackRock se financování opatření ESG snížilo o více než 30% oproti roku 2021. Jedná se o opožděný důsledek skutečností, kterou sama společnost BlackRock uznala a která byla příčinou velké části nesouhlasu veřejnosti, že agenda ESG je ekonomickou a sociální sebevraždou. Pozoruhodné je, že sama společnost BlackRock přiznala, že její propagace ESG spočívá v agresivním prosazování politiky čisté nuly a diverzity, ve skutečnosti přispěla k vážnému hospodářskému poklesu. Ve svém výhledu na rok 2023 tento gigant uvedl, že tyto iniciativy byly hlavním faktorem, který ukončil desetiletí trvající období prosperity na západě, známé jako velká umírněnost. Corbett ve svém videu otevřeně hovoří o omezeních moci jednotlivých spotřebitelů. Nemůžete přistupovat přímo k BlackRock, protože se jedná o správcovskou firmu. Můžete ovšem stáhnout podporu ze společností, v nichž má ona a její kolegové, tedy Vanguard a State Street, podíl. Corbett však přichází od bojkotu jednotlivých společností k zajímavému konceptu bujkot. Má tím na mysli vzít si od korporací své peníze a použít je na budování věcí, které chcete vidět. Nakolik je toto řešení reálné? Již nyní se objevují podniky, které chtějí využít rostoucí nespokojenosti veřejnosti s tím, co se děje s jejich penězi, bez jejich souhlasu či schválení. Například investiční platforma Reverberate umožňuje uživatelům hodnotit společnosti vysoko, více než 2,5 hvězdičky, pokud vám zlepšují život, nebo naopak níže, pokud vám životy zhoršují. A co víc, zpětná vazba uživatelů od veřejnosti určí, které akcie nakoupí. Náš veřejně obchodovaný investiční fond nakupuje akcie společností, jejichž průměrné hodnocení je vysoké anebo roste, a prodává akcie těch, jejichž průměrné hodnocení je nízké anebo klesá. Takže takto funguje BlackRock, takto funguje světová ekonomika a zde člověk najde kořeny a základ toho, proč se potýkáme na západě s tolika ideologiemi. Tím zdrojem je agenda ESG a těmi hybateli jsou BlackRock, Vanguard, State Street a další správcovské firmy. Vážení a milí posluchači, to je ode mě pro dnešek vše. Já vám přeji krásné dny a těším se s vámi v pátek opět naslyšenou.